někdy jako si četla, kdyby tohle to bylo, tak ono to bude, ukáž. No, tak uděláme tři uděláme, no. Tomu trochu. Kdybys to četla a tím, jak tě to housne, tak se vždycky, jak si člověk namočí ty ruce, tak je to říčí, což je správný. My jsme vytáhli, udělali jsme je dvakrát, tak které neběžný, které byly stažený. Jo. No co maminka zapomněla říct, že tyhle ty knedlíky, když vyndáš, tak je musíš rozkrájet. Aha. Jak se ti vždycky stazí. My jsme udělali na půlku, v obědu byli dobrý, chtěli jsme si je dát, druhý den a byli sražený. Já jsem vám to zapomněla říct, že se musí tyhle ty rozkrájet na plátky. Ty vychytávky. Jo, a to receptu nejde. Tak a dva uděláme potom. Taky jsem takhle dělala někdy nějakou buchtu a v receptu, jako bylo to středního těsta, ale v receptu nebylo napsáno, že máslo má být rozpuštěné. Takže já jsem míchala jako paku 2 hodiny a ono furt to nic nedělalo. A v receptu to nepsali. Ještě malinko si namoč, aby ty pory byly uzavřený, protože jinak se do toho dostane voda a pak je to osvíží. A nebo se tam udělá díra vevnitř. Se ti taky stane, jo, že tam třeba ta dírka bude, jo, ale není to fatální. No. Tak. No, jak je to náročné teda? No není. Je to náročný. Myslím, že to je dobrý. Ještě Já jednou. budu plácat a ty budeš vařit. Jo. Ještě tam Pavle vyber tyhle kousky takhle. A my už máme i mísu. No vidíš? Ale ne takhle velkou. Emma má mísu. No. Máma na salát. mele maso. Na nic jiného ji nepovídám. No, na salát má ideální velikost. No, že to z toho napadne.